Jdu tam. Ahoj Maxi. Ahoj, tak pojď dál. Jo, díky. Konečně je tady naše milá. Co se to tady děje? Maxi, já myslela, že půjdem na tu procházku. Ale kde pak žádná procházka? Už jsem všechno připravila. Ale mami, to jsem přece... No tak pojď mi, jo, tady se posaď. Promiň, to jsem fakt nečekal, to je v pohodě. Tak tady se posaď. Huberte, skoč pro holky, Maxi, se posaď tady. No dobře, ještě, mane. No tak šup, běž. Jo, jo, jo. Holky, pojďte se najíst. Tak už jdou, skvěle. No dobrý, tak jdem. Dobře. Tak dobrou chuť. Pardon, to jsem byl já. Maxi, vždycky všechno zkazíš. Ne, vždycky všechno zkazíte vy. Proč já musím mít vždycky takovou hroznou rodinu? Mio, pojď. Dobře, nashledanou. To jsou mi teda lidi. No, aspoň zbyde víc. Huberte, já se s tím dělala takovou práci. Holky, puste se do jídla. Mňam, mňam, mňam. To je v pohodě. Já se fakt... Jsem fakt nevěděl, Mio. Ne, to je v pohodě. Aspoň jsem víc poznal vaši bláznivou rodinu.